Ve Vilové čtvrti, obklopené vlastní rozlehlou zahradou, najdete Alzheimer Centrum Průhonice. Právě dobře zabezpečená a udržovaná zahrada je velice oblíbenou součástí denního života centra. Klientům i jejich blízkým je kdykoliv a bez omezení přístupná. Slouží k odpočinku i k široké škále terapií, pomáhajících lidem zachovávat nejen motorické schopnosti, ale i dobrou psychickou pohodu. Setkávání u kávičky, dobrého jídla a příjemných společenských aktivit doplňuje i možnost návštěvy zookoutku. Díky dětské skupině nabízíme nejen pomoc s dětmi našim zaměstnancům, ale i mezigenerační setkávání. Děti mají kolem sebe milé babičky a dědečky se spoustou času a našim klientům v přítomnosti nejmladší generace září tváře radostí. Ubytování nabízíme v různých variantách prostorných pokojů a dokážeme tedy víc vstříc i individuálním požadavkům. Pokoje jsou vždy vybavené sociálním zařízením, některé disponují vlastní kuchyňkou a poskytují dostatek komfortu pro klienty i návštěvy. Do centra pravidelně dochází kadeřnice a pedikérka. Oblíbené u klientů jsou masáže a koupele ve speciálně vybavených prostorách. Zajímavá a svým způsobem specifická je písečná fototerapeutická pláž. Kromě relaxace dokáže speciální složení světla pomoci podpůrné léčbě a korekci biorytmu, který může být u lidí bojujících s Alzheimerovou chorobou narušen. Reminiscenční terapie je pak nedílnou součástí péče. Pomáhá oživovat a uchovávat vzpomínky, zážitky a navozuje pocit bezpečí, ať už výběrem vhodných dekorací, materiálů nebo témat ke společným debatám. V centrální části budovy máme prostornou jídelnu, knihovnu a místo určené pro terapie, aktivizace klientů i společenský život. Strava je nedílnou součástí našeho vysokého standardu péče. Vaříme z kvalitních a sezónních surovin podle nutričních a dietních potřeb. Všem u nás chutná, máme totiž báječné kuchaře. Jako poskytovatel sociální služby orientované ke specifické skupině klientů klademe velký důraz na lidský přístup, podporu aktivního stárnutí a na zachovávání maximální soběstačnosti a lidské důstojnosti.